Takže ahoj, já jsem Morlox 330 a je tu další díl ze StevieCraftu, historicky 20. Už se blížím, už jsme vlastně na pomezí, kdo si vzpomíná na moji první sérii, tak 20. díl byl konečný, takže teď je tady první 20. díl nové série a začneme to takovýmhle krásným přeletem našeho mini ostrůvku a zkusíme se trefit do našeho bazénku. Dneska budeme stavit takovej, dá se říct, jak to říct, kdo sleduje Pedrouše, tak má takovej, víte co, jak tam začíná vždycky video, tak bych chtěl něco podobného, ale udělat to na stromě, to bylo něco originálnějšího, tak na stromě, takový velký strom si prostě udělat. Takže uvidíme, jestli nám to podaří a zadaří. A záměrně neukazuju stavbu Kiribro, protože někde ve videu, nebo prostě někde prostě až to plácnu, tak uvidíte jeho skrýt stavby, protože jsem v minulém videu říkal, že mi můžete na Facebook posílat vaše stavby a já je potom v tomto videu je vlastně zveřejním. Kdo to třeba nestihl, můžete posílat dál svoje stavby a v každém dalším videu ukážu danou stavbu, plus tam bude popisek prostě, kdo to poslal. A tak, tak jo, zkusíme challenges. Tada, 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 vedle. To se nám nepovedlo. OK. Jinak. Už teda vím, jak zprovoznit vánoční textchipek, poradíme s tím Kiribro, protože musíte vlastně, můžeme si to hned ukázat tady, když dáte resource packs, tak tady máte ten Christmas a potom ten Litos. Ten Litos, ten je teď, co používám. A vy musíte dát první Christmas, potom druhý Litos a potom default. Takže musíte to mít takhle popořadně. Já to teď střihnu, aby se to mohl, protože se to sekne, vždycky se to střihnu, navolím si ty texture packy a v Minecraftu už dáme 1. listopadu, hned dáme takhle vánoční tematiku v Minecraftu, ale později na kanále, na Facebooku to bude později. Takže, střih, jsem zpátky. A první věc, samozřejmě darčeky, tady můžete vidět truhly jako darčeky, a tady takovýhle kytičky, ty myslím, že nevím, jestli tady byly, tady ty kytičky, nebo to jsou nějaký jiné kytičky. Ale každopádně, určitě super, tady to se hodí, protože Kiribro má vlastně ten stejný textchipek, takže dám mu dárek vlastně v podobě té truhly a bude to super. Nebo mě napadlo, ale to je to trošičku těžší na vybudování, a taky by se to, bych nemohl vlastně v jeho rezidenci, takže by to musel udělat třeba někde na moři, což mě taky napadlo. A nechci říkat detaily, protože sleduje moje videa, potom by to nebo překvápko. A ajajaj, jo jasně, tada. Vlnový ozdoby, až je něco ve vodě. Oh, to tady nebylo taky určitě tohle vlna. Wow. Teď ten bazén vypadá úplně husto, kruto přísně. Super. Takže ten textchip bude až do 1. ledna na Minecraftu. Vypadá to teď docela hodně zajímavě. Jak jsou ty. A my si půjdeme, tady mám sice, tady ten super enchant, to mám úplně stejný, ale tady ten se utačím, ten je lepší. A proto půjdeme na Warp Repo. Warp Repair. Henduza. Takhle. Jinak už mám manny 9 milionů 800 tisíc. Teď je o 40 tisíc doláčů. Kolik je tam tiketů v tom? No tam ani neukazuje. OK, vrhneme se teda do toho, to tam teď nebudu dělat ten strom, protože to je trošičku nákladnější. Mohli bychom zjít jednu Night Vision, ne? To musím používat torče. A to bych chtěl i využít na to, hej. To bych chtěl úplně využít na nějakou podvodní tu, podvodní víš co. Takový podvodní úkryt, který... Hej, každá jiná barevná, hustý. A jo, a jedna truhla je malá. Nice. To je super. Co to tady dělá vůbec? Jo, od bašice už jsem to vlastně dostal. To se nepůjde rozbít, co? Bude. Takže ti děkuju za dáreček ještě jednou. Tady to teda. To je smůla, no.
OK, takže jo, mám tady takový present, dárček present. Že se present, kdo chce present, tak bude mít present. Dostane present na Vánoce. Ještě bych vyhlásil takovou soutěž. Bych mohl taky vyhlásit, že takovou vánoční soutěž, ale to bych dal do informačky. A bude to taková soutěž o, pro moje fanoušky v Minecraftu. Ne, Minecraft ne. Minecraft ne. To bych nedal jako do Minecraftu věci, protože to zase bude vánoční to. Morlocks for fans. Ne, to bude nějaká jiná soutěž, něco vymyslím. Ale teď. Mně napadlo si udělat tady nějaký podvodní úkryt. A záměrně ukazuju tady, protože to tady nebude. O kterém nikdo nebude vědět, protože bude pod vodou. A teď vás nechci nabádat k tomu, abyste to začali hledat, protože nevím, kdy to budu stavět. Ale prostě chci si udělat nějaký podvodní úkryt. Kdyby prostě v nejhorších případech tam budu mít záložní věci, takovýhle věci a takovýhle věci. Ale tady jdeme dělat dopadový systém tady. V našem branch minus. A dopadový systém už mám úplně vymyšlený. Potřebujeme sklo. Což tady máme úplně krásně. Potřebujeme kybliky, co tady máme taky úplně krásně. A potřebujeme signy, což tady úplně krásně nemáme. Mám ještě nějaký kyblik. To je Ježíšková hlava, nemám to moc na hlas. Nemám. Jdou signy, víc signu. Víc signu. Tady nemám víc signu. On... To nestačí, jdou 4 bez tak. Takhle. Tak. Krafták samozřejmě mám doma, že to je jediná přesunutá věc, co je doma. Tak. A jech, já jich udělám prostě takhle a... Někdy se hodí, jo, takže... Akorát těch 15 potom by se to stakovalo, takže akorát. Vánoční texture pack, můžete první dojmy z něho do komentářů mi napsat. Já si myslím, že to je docela dobrý. A hlavně ta jedna truhla, jo, ta jedna truhla, to je taky úplně superová. Super, super. Mamamamama. Slyšíte, jestli to bylo za zvuky? Já jsem se úplně zděsil, jak se nám padal. Ano. Tak to bylo krutý, jej. Takže na 20. úrovni dáme takhle. Klasy. To je 20. úroveň toto? Ne, není. To, co, co meleš. 20. Tohle je 20. úroveň, ano. Zde slyšíme pavouky mimochodem. A už možná víte, o což půjde. Že vlastně, my tam budeme skákat po hlavě. Nebudeme tam mít prostě nahoře sklonit, bude tam prostě skákat takhle, bude tam vlastně takhle ve schodiště ze spoda. A tady všude bude ta voda. Bude se vlastně, nebo ne, tam budou schody, prostě vlastně nebudou. Prostě se ta voda bude slévat do prostředy, budou ty cedulky a potom tam jenom spadneme dolů zase. Tam něco potom bude dole ještě, takže takhle to mám vymyšlený. Aby jsme prostě se nemuseli trefovat do nějakého malého toho z vejšky, anebo tam musí udělat sklo a potom jenom takový malou trubku nějakou nebo něco prostě, víte co myslím. Takže radši budeme skákat po hlavě a budeme mít vlastně 100%, no úplně ne 100%, když se trefíme do toho středu, tak nás to možná zabije, ale budeme mít 100% šanci, že se nezabijem. Jinak ty to natáčím ráno, protože jdu ještě pryč a chci to renderovat zatím do té doby, než půjdu pryč. Tak jsem chtěl natočit jedno video, protože zase jsem si usmyslel, že prostě o víkendu točit nebudu, jo. Ale o víkendu zase mám čas, i když teď musím makat na autě, protože se mi blíží, že jo, řidičák, no sice se ještě neblíží, to až do Kvetna, že jo, ale OK. Ale teď se zrovna bylo na technický to auto a teď ještě tam jsou na něm zimní gumy, to už je v pohodě, že se nemusí přezovat, ale stejně na tom nikdo jezdit nebude. A letní tam jsou, vlastně venku jsou letní. A ty se musí vyčistit a uklidit, že jo, a potom se zase vytáhnou a takhle, víte co myslím. No, takže musím vyčistit a tak, takže dneska docela to mám narváno. A jinak taky pro vás asi informace, že jsem si podal přihlášku do skupiny Minecraft Play na YouTube, můžete se kouknout,
že bych tam začal takovou novou sérii, ale bylo by to tak, že bych se nevyprdnul samozřejmě na svůj kanál, to samozřejmě ne, oni tam mají taky své kanály, takže bych natáčel nadále, to prostě neohrozí, jo? Můj vstup do Minecraft Play neohrozí úplně můj kanál, takže se nemusíte toho bát, že bych jako šel do Minecraft Play a potom bych se vyprt na svůj kanál, to samozřejmě ne, to samozřejmě ani nemám v plánu, ani na to neuvažuji, že bych to měl v plánu. Že bych to nechal takhle už, jenom tady ty rohy, že bych takhle udělal a tady by tekla ta voda a tady by byly ty cedulky. Bylo to dobrý. No, takže prostě doufám, že mě přijmou, protože super, líbí se mi jejich intro, jejich miniatury, no a prostě tak, no, uvidíme. Natáčel bych tam prostě nějakou jinou sérii, zase by to bavilo někoho jiného. A teď jsem kompletně zvědavý na tu vodu, jako jo. Proč jsem to neudělal na... A to je přesně ono. To je přesně ono, to co nesnáším s těma hodinama, ty vole. Tam serou v inventáři. Ale dostal jsem odpověď, že prostě to je herní menu. A do prdele. Do prdele. Že to je prostě herní menu, tak to musí mít v inventáři každej. What the fuck, ty vole. Za chvíli budu rozhodovat, co bude muset být na sobě. Chápete to prostě takový jako docela blbý, protože si představte, kdybyste prostě na singlu měli nějakou tu. Pro mě je to úplně blbost, jo? Já to nepoužívám, protože já si prostě dojdu sám, vím, co tady všechno je, takže to nepotřebuju. Samozřejmě pro nováčky super, jo, super věc pro nováčky. Ale prostě co už to tady znají, tak je to na hovno. A plete se jim to v inventáři, jako třeba mě, že jste viděli, že jsem tam chtěl kliknout a dát si tam vodu. Je prostě si tam si dát vodu, abych měl víc kyblíků v ruce, ale ne, prostě mám tam sere to menu. Takže, a ještě mě sere tohle, ty vole. Znovu já menší prostě, no, se nedá svítit úplně. Takže chápete, co tím myslím, jo, je to úplně otravný. Z hlediska pro nováčky super, doporučuju, ano. Vyznaj se tam, protože to tam máte. Survival, Skyblock, VIP Creative Shop. V podstatě jenom warpy. Jenom warpy to jsou. Nebo asi jenom warpy. Ne. Tady to už jsou warpy. No prostě. Prostě úplně zbytečnost pro hráče, co už to tady znají. A asi se k tomu dá vyjadřovat nebudu. Já to vyřeším tak, že si dám clear inf. Vymažu si celý inventář a potom buď do nějakého warpu, nebo do, jenom do nějakého eventu, nebo tak, jsem v klidu, neotravuje mě to, ale prostě, strašný, to je strašný. Teď nevím, jak vydělat to, takhle jenom na dvě, to mohlo být dobrý, ne, takhle jenom na dvě. Jo. No, takže tak, no, uvidíme, jak se to vyvrbí. O, jak to teče i tady přesto, ne, hele. Ne, tady je ten spát dolů. Už to kruto přísné. Tady dáme ještě jeden kybl. Já vím, že to vypadá docela divně, ale to se takhle ještě udělá tady voda. Ano. A když padnete s rasem. Jo. Vidíte, že vás to krásně stane. Drž. Ha. Jo, můžete mi třeba dát nějakou radu, jak třeba ještě vylepšit, protože se mi nelíbí, že to je i v tom středu. Protože nevím, proč to je v tom třeba v středu. Ale jo, já si myslím, že je to super. Když prostě takhle někde ukážu si, jak prostě do toho budeme skákat, jo. Tak, prostě třeba takhle půjdeme, rozeběhneme se. A tady je ten problém. Tohle je ten problém, takže musím dát kýbl s vodou nebo něco. Tady taky musím dát kýbl s vodou. Tak a teď mě to zavede krásně, tady taky musím dát kýbl s vodou. Takhle krásně až do branch mainu. Tak si myslím, že by to takhle mohlo super docela bejt, poho. Vaše nápady rád přijmu.
protože víte, že já na komentáře odpovídám většinou do pár hodin, když jdu prostě na YouTube, vždycky jdu, když přijdu třeba domů, tak jdu vždycky na YouTube a pokud tam je nějaký komentář, tak hned odpovím. Nestane se někdy, že bych třeba týden neodpovídal, to je blbost. Ale většinou do druhého dne, nebo i ten den, co se tam poslední ten komentář, vám odpovím. Takže, jinak mi někdo psal, ne, nebylo to pod videem, bylo to na Facebooku, protože se mě každý přidává na Facebooku. To, že jsem to nekopal, ten branch mine, což se mi stalo už i na druhém serveru, kde jsem taky kopal takovou jámu a ta byla větší, ta byla 20 na 20, a protože byla velký čtverec, jo, 20 na 20, nebo víc, ne, to bude víc. 30 možná, 30 na 30, jo, prostě velký kolos. A že mě někdo napsal, že jsem to nekopal já. No, tak já bych mu tomu nezmiňovanému člověku rád ukázal, že jsem to opravdu kopal já. Tohle je první truhla. Tohle je druhá truhla. A všechno stone, jo, protože mám tady silter, abych jako takhle. Našel jsem tam ty opuštěný doly. V cestě byla jedna kolej. Lapis, všecko tady je z toho. Víc tady toho není, protože je opravdu jedna double truhla plus jedna půl truhla, opravdu jsem to vykopával a ještě jsme to kopali vlastně let's play. A navíc kreativ tady nikdo nemá a opravdu nemám zapotřebí adminovi, ani by mi to admin nedělal, že by mi prostě vzal tady a máš to dole, ještě to vykopej tady po stranách. Proto jsem udělal i takový složitý tvar a kdybych už chtěl pomoct od admina, tak pouze jenom tady s tím, jo. Jenom tady s tím, protože s tím dřevem bude hodně práce, jo, hodně s tím bude. To mi věřte, že až dolů to všechno dát ze dřeva, to bude docela jako, docela náhul. Víš, tak docela náhul. A chtěl jsem udělat 20. díl něčím speciální, ale bohužel znáte mě, že prostě na to vždycky zapomenu. Takže řekl jsem, že ty 20. díly budou většinou z miniher, s fanouškama a tak, ale s fanouškama jsme hráli, tuším 18. díl jsme hráli s fanouškama, mám takový pocit. Tady si teď zahrajeme něco jiného. Teď vám ukážu, jak to já dělám, jo. Tak, trada, hodiny jsou pryč. Máte prázdný inventář, opravdu máte prázdný inventář. Jo? Nevím, já nevím, co to dělá s tím a tím. Takže si půjdeme na nějaký warp parkour. Půjdeme si zahrát tady tu. Promováčky si. Já se napiju kofoli. Protože si vezmete půl litr, dáte si brčko. Protože já z toho mám vždycky úplně zalepený prsty. A jsem si koupil brčka prostě, jak jsem, tak i tam, kde bydlím ještě. Takže jsem si všude koupil brčka a vždycky si prostě koupím pití. No ale už to třeba před videem, nebo prostě když jdu hrát. A máte volné ruce furt, jo? Furt třeba můžete hrát CS-ko, jasně, CS-ko. A jen takhle utrcáváte. Takže je to dobrá věc, ty brčka, ty brďo. Že bych chtěl nějaký úplně dlouhý brčko na to, že třeba když budete v posteli a budete mít na stole, ježíš do prdele, soustřiď se, když budete na stole mít tu kofolu, abyste se takhle vždycky z postele tím brčkem a vždycky si třeba napili, ne? Bude docela dobrý, ty vole. Nebo nějakýho robota, co by vám přines úplně všecko do postele. To bylo docela hustý, ty vole. Což možná můžete očekávat, no my asi ne, těm, co už je 17, 15, možná i 10, že už se toho nedočkáme asi. Ale určitě věřím tomu, že zase se narodíme, jo, takže tady potom budeme ještě, vole, strašit v roce 2150, protože, hej, to je obtížnost snadná do prdele, proč to neskáču, se soustředím a tady melu a neskáču potom. Se podle mě narodíme úplně od znova, tím nechci tady šířit nějakou fámu prostě. Si to já osobně myslím, když jsem si to doteď nemyslel, ale prostě se koukám na Prima Zoom, jo, tam mají ty dokumenty takový. No a tam právě říkali, že
je blbost to, co si o ním všichni myslí, že půjdou do nebe a tam prostě nevím co. Což jako je to možný, jo, že se třeba dostanete do nebe. Ale to je jenom takový, jako říkají podle mě, protože se narodíte úplně od znova a úplně někde jinde, jo. Prostě ne, že to, že jste tady byli v České republice a to, že jste byl u toho, u téhle rodiny, milujeme jste se takhle, to se můžete narodit jako holka. Jo, úplně, úplně krásně holka. Zase si nebudete pamatovat nic, jak jste malí byli a tak podobně. To si budete pamatovat až někdy, až začnete mluvit, chodit a tak podobně, nevím, jaký to je rok. Ale což je docela zajímavý i pro mě, protože nechápu, jak je to možný, že si nepamatujete vůbec nic až prostě do té určité doby. Já si třeba nepamatuju úplně brutálně nic, pamatuju si, jo, když jsem byl malej, tak si pamatuju traktor. Takové, že jsi měl traktor, to si pamatuju, ale potom to ještě předtím nic nepamatuješ. To je prostě zajímavý, když si to vezmete, že to je zajímavý v tom, že si nic nepamatujete, až pod určitý doby si pamatujete všecko. Což je to zajímavý. Ty vole. Teď bys tady někde stoupnul a to se potřebuji vypovídat tady z toho tématu, hej, to je úplně strašný, ty vole. Ale uděláme z toho takový talk. Já nechci dělat talk sérii, protože by to asi nikoho nezajímalo. Pokud byste třeba fakt jako chtěli, abych dělal nějaký talk pořady. Tak, mi můžete napsat do komentářů. Ale myslím, že jsme dneska udělali práci, takže je čas trošku na oddych. A já za chvíli půjdu pryč, takže se jako trošičku protáhnu. A tak podobně, jestli se nám načte si. Ale je zajímavý, že si prostě nepamatujete nic. Z toho dětství, jakože z dětství neříkám, že potom prostě od určitý doby si všechno pamatujete, všechno, skoro všechno. Ale prostě si nepamatuju třeba prababičku, která umřela někdy v roce 2000, což mi už byly 3 roky plus mínus, vůbec si nepamatuju. Tam toho si nepamatuju prostě, jo. Ale teď zpět k tomu, co bude po smrti. To bych chtěl úplně vědět, ty vole, protože zajímá mě to, že když vy umřete, tak prostě co bude, že jo? já nevím, co říct, ty vole. Což mě ty kokozej. To bych chtělo úplně do duše, normálně do duše někomu implantovat normálně GPSku nebo něco. Nebo nějakou kameru a prostě až ho zahrabou. Nebo prostě něco. Nemohli by ho spálit, jo, protože kdyby ho spálili, tak by ta GPSka nebo ta kamera vlastně by nešla. Ale třeba kdyby fakt jako se narodil znova a vy byste prostě tam měli tu kameru, nebo prostě co by se stalo po smrti, že by se narodil hned znova, protože každý den nebo každou minutu se prostě narodí, nevím, dost dětí, takže by se narodil znova a vy byste to viděli, že prostě se narodil znova. Ten stejný, ten člověk, třeba já nevím, plásnu 80letý člověk, co teď zemřel, a jste mu tam dali tu kameru. Aby se narodil jako dítě, úplně někde jinde, abyste to viděli, hej, lol, což by bylo úplně hustý, ty vole, to bych chtěl úplně vidět, to každý neví, to se stane prostě po smrti. Nějaký frajeři, jo, jsou na Harvardu, vystudovali, vole, nějaký obor a jsou prostě, vole, výzkumníci a ví, co se stane po smrti, to jsou frajeři, jako jo, ty asi to udělali s tou kamerou, ale prostě se narodíte, podle mě, teď vám řeknu takhle nakonec větu závěrečnou, co se stane s váma, podle mýho uvážení, nevím, co to máte stejně, podle mě se narodíte jako člověk, nebo jako, no zvíře, to je taky hovadina, nevím proč, jako byste se měl narodit jako zvířata. To bych se nechtěl narodit jako zvíře. To asi jako ne. Ale prostě se narodíte jako člověk, nebudete si nic pamatovat, prostě jako když jste začali úplně znovu, jako když jste se narodili před pár lety. Nic si nebudete pamatovat, budete ženská nebo chlap. Budete třeba, já nevím, super by bylo pro mě, kdybych se narodil třeba v Americe, jo, ten to bude super v Americe. Já to miluju v Hollywoodu, prostě tam hrajou třeba kriminálka Las Vegas, jo, a takový prostě ty seriály tam jsou. No prostě se narodíte jako někdo jiný, v jiný rodině, nebudete si nic pamatovat. Takže začnete úplně odznova v tomhle krutém světě, který za chvíli zahyne. To už zase bádám do
sci-fi filmu. Ale OK, takže tohle byl nakonec takový talk. Já se s váma loučím pro dnešní video. Doufám, že jste bavili aspoň trošku. Udělali jsme konečně ten dopadový systém, který má trošku mouchy, já musím se dodělat. Čekám na vaše screeny na Facebooku vašich staveb. Už jste někde možná viděli Kiribro stavbu, hráče Kiribro. Takže doufám, že se vám líbila, můžete volajkovat na Facebooku tu jeho fotku a tak. Takže já se s vámi loučím, děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud ne dislike, napište, co bych měl zlepšit. A u dalšího videa se na vás budu těšit, mějte se hezky a zdarec. Teď se tam trefím, haha.